Nemocnice v Ústeckém kraji řeší nedostatek krve. Nemocnicím se dlouhodobě hlásí málo dárců. I přesto, že je zdravotníci vyzývají na sociálních sítích, těm pravidelným volají nebo píšou SMS zprávy. Mezi pravidelné dárce patří třeba studenti z gymnázia v Lovosicích. Dnes ráno jich přišlo darovat krev 40. Jehla, svačina a hodně tekutin. Takové ráno měli studenti gymnázia z Lovosic. Krev darovali v ústecké nemocnici. Darujete poprvé? Ano. No tak udělalo se mi trošku špatně, zamotala se mi hlava, ale dala jsem si svačinu a už je to dobrý. Poprvé takto hromadně šli tehdejší studenti darovat krev před 5 lety. Podle ředitele gymnázia je to pro čerstvě dospělé studenty dobrý příklad občanského projevu. Já tu výzvu zpravidla realizuji 2krát za rok. Ty ročníky, kterých se to týká, tak sám osobně obejdu, řeknu jim, o co se jedná, vysvětlím jim situaci a požádám je. Dnes se účastnilo víc studentů než obvykle. Motivací jim byl dlouhodobý nedostatek krve. Nemocnice pro studenty vypravila autobus. Ta skupina bývá 20členná a v rámci toho dnešního odběru je dvojnásobná, takže je nás více než 40. Ústecká nemocnice v posledních dnech několikrát zveřejňovala výzvy. Jsme rádi, že naši dárci nám zůstali věrní a vyslyšeli. V tuhle chvíli obecně je nedostatek RH negativních skupin. Studenti se po darování krve už zpátky do školy nevrátili a po zbytek dne měli volno. Jan Válek a Petra Musilová, Česká televize Ústí nad Labem.